Čus, jsem Švrejka a dneska další videjko z Hažího Minecraftu s Maky. Čus. Konečně už známe název, lidi, já vím, dlouho to trvalo. Máme už konečně název, už jsme konečně vybrali název u Makiny, na videjku jsme tam našli název Explorer Craft a docela se nám to zalíbilo, protože docela dost z vás vlastně nám tam psalo, že by chtěli přesně ten název, takže jsme říkali, hele, why not, docela cool, takže děkujeme za tipy, nápady, no, takže asi tak. Lidi, dneska, my jsme s Makinou šli trošičku kopat, protože jsme si říkali, hele, tak potřebovali bychom více diamantů, já už mám u sebe třeba dáťku další dva diamanty, Makina má u sebe další diamant a no, jak to, ty jsi mi ten diamant hodila, o, tak jo, děkuji. Tak, akorát mi to zavazí místo. Dobře, takže já mám tři diamanty, Maky nemá žádný. A jak to říct, našli jsme lidi dva dungeony, nebo dungeony, tyhle ty, no říkáš tomu dungeon, ne? Jo, jakoby dalo by se říct, že jo, prostě spawnery, sorry, já jsem demen, já jsem úplně si nemohl dospomenout to slovo. No a co chci říct, co je speciální na tom tady tom spawneru, že to tady začínáme? Nic. Čušte na to, já ti dám nic. Eder Dragon Egg, lidi, našli jsme dračí vejce z Ederu, což vůbec totálně nevím, jako, jak to ve finále jako funguje. O, mám task, že Water Dragon Egg, má pět tasků si maketko splnilo a další tři, vidím, ještě čtyři. Vidím. To je cool, i to bys to splnilo? No, vyjíždí mi to tam. To je nice. Nevím, zase mi to splnilo, ale vyjíždí mi to tam. Počkej! Já tady koukám, máme i dokonce quest na ty, na vajíčka dračí a dostaneš za to 192 stejků. Co? A jo, mám je. Já taky. WTF, co to je za quest? A hned pod tím máš se sedlem a dostaneš za to 10 levelů. Wow, to je mega hustý. Dobře, a máme nějaký ještě nějaký jiný quest splněný? Zatím to vypadá, že asi ne, což teda jako nevadí, že jo, jako... Člověk by jako doufal, že ano, ale bohužel. No, ale tak to je pecka. Takže máme teda dračí vejce, lidi, který bychom mohli třeba potom si s Makinou spavnout, ale to bychom teoreticky si mohli udělat až příštím videu Makiny. Tady dokonce Maky další name, tak ty je nebereš? No, čemu? No tak můžeš si pojmenovat třeba mouchu. No, nechceš? To určitě budu dělat, rozhodně. A máme tady teda, jak jsem říkal, máme tady ještě jeden spavner, který není zrovna teda tady v té oblasti, jenom jsem se chtěl tady mrknout sem, jestli tady náhodou třeba něco nenajdem, protože tady je docela, pěkná cestička někam úplně totálně dolů, počkej, tak já tam skočím. A máme tady nějaký zase další lávu, prosím. A zombíky a nějakýho toho skeletona tam, musíš to zabít, Maky, všechno ty, já nemám už žádný meč, jo, prosím tě. Takže tě poprosím, jestli bys mi prostě ochraňovala, už nemám ani krumpáč, úžasný, a to jsem si jich minule dělal docela dost, no, pěkně. Dobře, takže tak, tady jsem to teda prozkoumal, tady úplný prd, ale podíváme se teda na ten druhej spawner, který jsme v podstatě teda jako ještě našli, já se tam v rychlosti teleportnu. A to je teda tadyto, tady nebyly nějaký extra jako skvělý věci, ale Makina tady našla prý nějakou... To si jak srandu, ne? Ale s pavoukama! Počkej, no tak to jdu k tobě, počkej. To je mega zajímavý, počkej, takže tepe makousek do... jo, žádná entita nebyla nalezena, super. Okej, okay. Co tam je? Já, dobře, nejím tady... Sedlo berem, to určitě. To už mám tři. Tak to vůbec nevadí, že jo? Tady máme iron, jasně, rope, ten furt taky nevím k čemu je. A máme tady zase ty seedy, jasně, a to je všechno. Protože je pěkně trapnej teda jako spavner Maky, no. Jako, no tak sorry. Ale zase nemám víc, torčky. Jo. Já mám 13, chceš? Ne, asi ještě dobrý, ale... vybouchni, bum. Vybouchni, bum. No, takže tak, jako docela jako zajímavý, že jsme takhle tady našli jako v podstatě random teda tři spavnery. To je docela jako mega hustý za jeden tady jakovýhle krásný malej výlet. Počkej, co to je? Ne, to není spawner další. Pozor, je tam pozor, běžím pryč. Mhm. Počkej, vede to někam. OK, vede to někam. Mhm. Ale jsem takovýhle blbosti. Dobré, já se vrátím zpátky. Vybraguju to tady teda to, co jsme teda všechny teda ještě chtěli sebrat. Prostě jako fakt se ty věci budou hodit. Tady máme incendiary attachment. Aha, to je attachment na luk. A Maky, mám tady dokonce i tomato seedy a další takovýhle různý nějaký blbůzky, takže to se podle mě všechno bude hodit. No, takže tak, no a co lidi dneska máme v plánu, proč vlastně to začínáme tady takhle u tohohle?
Chceš portnu? Dobře, portnu ti, Malky. Ona kousek ode mě se pohybovala taková ta divná, ne že ještěrka, ale taková ta... Ta paní? Ta divná ne, paní? Ježišmarja, co to bylo? To vůbec nevím. Taky ten červ, nebo co to bylo? Jo, dobře. Až budeš jít nahoru, tak prosím tě řekni, já tě spavnu. Jo, klidně můžeš, asi. Dobře. A mám tady pro tebe překvapení. Červený strom, čum na něj. Mi vyrost. To je mega pěkný, Rainbow Birch Leaves. No, to byl sapling, který byl právě rainbow nový a mě zajímalo, co z toho vznikne. Je možný, že ten sapling ještě potom, když dostaneš další sapling, tak budeš mít třeba ještě nějaký jiný strom. Mám to posekat? Ne. Dobře, tak nic. Ok, jinak ještě lidi taky trošičku menší info. Máme tady slona, který je v podstatě jako trader, protože tam nahoře má villager a on tam furt neustále prostě jenom sedí a čumí, jo, což je prostě hrozně divný. Má extrémně blbý díly, takže s ním nic jako tady neobchodujem. No a jsem, abych se k tomu už konečně dostal, co my dneska s Makinou máme v plánu dělat? Chcem se pojat poprvé do Nedru, protože máme konečně nakopaný ty obsidiany, takže bychom se teda na to mrkli. Tím pádem Makinu povolávám do toho, aby vybrala krásné místo, kde bude chtít portál. A ještě dneska bychom se teda tam do toho Nedru podívali, prozkoumali to tam a nějaká jenom mezi tím teďkom teda připravím nějaký jenom věci, aby jsme teda byli připravení a vrhnu se do toho. Tak jo lidi, my jsme s Makinou připravení, Maki už teď udělala krásný hezký průchod, ok, pak když tak to nějak napojíš asi, viď? Jo, ale už nemám dostatek materiálu. Chápu. Tak, zapáleno, prosím, já Maki, ti to vygeneruju. Můžeš vstoupit, ano. Momentálně dneska máme server udělaný u Makiny, jakože na jejím počítači, takže Maki musí jít první. Tak a teď jdu konečně a udělal jsem si diamantový meč a... OK, jsme teda tady, zatím mi to teda vypadá jako úplně totálně normální svět, jakože normální Nether. Takže zatím jako nic extra, ale tamhle v dálce vidím nějaký něco modrýho, takže to bude celá zajímavý. Jinak, máme tady Maki pozor, hned ty prasata, jo, ty jsou takový celkem podle mě nebezpečný. Takže aha, jenom jsem si udělala portál. Teda. Dobře, jo, teleport, chápu. Teleport a máme tady i takovou nebezpečnou zrovna jako nemoc bezpečné místo na ten portál. Chápu. Hele, já si rovnou asi už udělám tady jenom nějaký schody. A půjdu se tam mrknout, tady jako tím a tím směrem, jestli by to třeba náhodou někam nemohlo jako vést. Jo, že jdeš nahoru. Super. Ok, je taková tady jako plošina, ale nic moc, zase tam je další podle mě to prase. Nechápu, proč ty prasata jsou úplně totálně jako všude rozprostřený. Ty velký. Jo, už mě vidím. To prase? Jo. No tak k němu nechoď, ono je docela těžký, jako dobře, tak už to s ním fajdíš. Jo. Tak počkej, tak já jdu k tobě. Tak jako radši takhle z vešky, jako napřímo bych s ním nešla. Dáme fight? Radši ho dávat nebudu. Dobře. A už má polovinu hápek. Už jedno. Dobrý. Aha. Mám z něho Hoglin Loin. Nějakou šunku jsem z něho dostal. Tak jo, tamhle máme taky tu modrou lokaci. Jo. Takže jsme hodní. Právě, můžeme rovnou si třeba klidně sebrat, že ty houby z toho, jestli chceš, určitě předpokládám, že chceš, takže rovnou vezmu. A jak už sebrala rovnou ten strom celý. A rovnou můžeme jít tímhletím směrem a mám takový blbej dojem, že jsem tam teďko viděl na mapě něco, co zrovna jako jsem vidět zrovna nechtěl, no tak jako uvidíme. Já udělám most. Ty se blbý. No. Vlastně u tohleto, jak je tady daný to, že posekáš celý ten strom, takže se ti nedá sapling, ale vlastně máš. Chápu. Prosím tě, pod náma je spavner na na blaze. Jak je to sakra možný, že už to takhle blízko? Prosím tě, nějak pro tebe stačí, když tam sebereš tu houbu, ne? Já, jo, ale ještě musím mít tu zemenu, že jo? Jo, takhle, ok. No ale prosím tě, tak já nevím, tam je spavner totiž! To je jako, že udělaný, má spavner jako teďko jsme měli se zombíkama. Tak to je udělaný na blaze. Ty. Dobře, tak já jdu se tam podívat. To vždycky můžem. A tohle hold budu muset brát až pak, až budu mít jiný krumpáč, což je kde seš. Já mám krumpáčů když tak víc, jestli chceš potom. Ne, já myslím jako... Jo, se silktačem, chápu. Jo. Já si teď dělám takovýhle menší schody.
Já tak si dělej zatím schody, já se ještě tady takhle podívám. Můžem. Pojď, Maki. Jdeme na něj zautočit. Jo, já jsem připravený. Krásně tady. A... Počkej, já se nejím. Já bejt náma to rovnou zničím, jo, na ten spavner, jo. Jo. Ničím. Kurňa, kolik jich tu je? Nevím, ale mě se zničil krumpáč. Mám to. Kurňa, kolik jich tu je, já hořím. Dobrý, jeden už mrtvej. Nehořím. Druhý mrtvej, super. Druhé, ne, já hořím. Šmrt, jsou fajty tady, co to je, bože můj, hlavně se najes, jo? Jednou jsem, no dva jsem dala najít. Pryč. Taky se musím najít, počkej. Kurňa, najes se. Zalejzám pryč, jo? Dobrý, už se mi to refreshuje, Jdu ti pomoct. Mrtvej. Další mrtvej. A poslední, hořím. Myslíš? Kurňa. Tak. Jo, všichni, je tady blaze rod, můžu se rovnou sebrat. Super. Já mám taky. Já mám u sebe nějaký, mám dva. Je za to. A spavner Blue fragment. Stone. Ukáž. A jo, má krvavý kámen. Dobře, takže to máme teda za sebou. A co máme v čestkách? Oh, chain armor! Tady mám další spawner. To se až srandu, ne? A jako na co? No to nevím ještě. Zjiš to hned. Pigliny. Dobře, tak to bude. No počkej. Chain mail botičky. To si děláš srandu. Tady cool. Je nějaká Thorns jednička, pak je tady goldová hetka, já to radši neberu. Ber všechno, ale pokud ti to nevidí v ruce, že jo? Dobře, ne? Tak to ne, já nevím. Já myslím, že pokud to nevidí u tebe v ruce dokovat, tak je to v pohodě. Jinak tady máme kvarc, jo, tak já ho všechen vezmu. A vezmu i zlato, jasně, chain. Music disk tady je, super. Máme tady zase nějaký... To není super. Mám nether ward. Oh, ten se hodí. To se hodí, jakože můžeme ho rovnou prostě potom placenout, protože potřebujeme potom soul sand někde sebrat. No a tady čuč. Chainmail chestplate. To je šílený, to je super. Další sedlo, takže můžeme si osedlat toho daleko víc teďko. A co tamhle? Oh, další vejce dračí. Ty vogo. To si děláš srandu. No tak to je pecka. Maki, příští díl, tak pokud nebudeme utíkat z nedru, tak si uděláme prosím u tebe draky. Co ty na to? Si srandu. Nechceš? Ne. Proč nechceš dráčka? Se bojíš dráčku? No, jako nechtěla bych se s těma dostat do křížku. No právě, že bychom je mohli mít ochočený, že jo? O to jde. Protože... No tak jako... uvidíme. Ty nechceš? Já nevím, jestli to bojíš, nebo co? Nevím, můžeš mi říct, co v té lavě plave? Nebo to se mi jenom zdálo. Kde? Nevím, tady najednou se udělal takový... Co to je? Počkej, jdu za tebou! To se posral! Počkej, mám se teďko chcípnul, jsem spadl dolů. Počkej, ty tam buď zabedněná, nebo co tam děláš, ale... WTF? Já to vidím, tam jsou dva v té lávě. Jo. Já tady mám druhýho. To si jak srandu, co to je? Já nevím, já jsem tady zdrhla do to. Do nějaká díry. Kostnatá ryba, nebo co to je? Ale je to kousek od nás. No, počkej. To je hned pod tebou. Já jsem právě viděla, že se tam něco, i přesně nějaká kostne, tak jsem si... Už tady. To mi zdá, nebo... Tak hat, nebo... No je to... Mám ho! Počkej, dvakrát jsem ho hitnu. Maki, vylez ven, oni nejsou tak těžký. Bone serpent, něco to tam bylo napsáno. Což to je mega hustý, to má kostnatý had nějakej. Co to kurňa, rychle jsem se ještě najedl, ať se můžu ještě toto. Pod náma, tady hned dole, hle. Já nevím, ale musím vyskočit. Kurňa, jdeš do hajzlu. Musí vylézt, no, máš pravdu, já nevím, jak máme jako vytáhnout ven, prostě do kovač, on nevyskočí, tak je to v hajzlu. Hele, možná se tady připravuje tady z té strany. No, oni jsou tady ale oba dva, jo, takže bacha. Já vím, no, jako jediný, co mi napadá, takže si takhle vždycky na to připravím jako kůž. Nevím, jestli jsem ho trefil, no, taký na prd. Ha! On mi dává hity vlastně, když tam jsem pod tím nějak. Ha, pozor, připravuje se Maki. Je tady. Do hlavy musíš, jo? Prosím tě, zkoušel jsem to, jo? What the f?
Co to je? Pozor, mě dneska bude nespadnit do lávy, jo? To je šílený, já ne... Po druhý. Okej. Okay. Tady to je... Po třetí, oh! On umřel! Ale spadly věci dovnitř. No, to je škoda. Ale ještě tady je ten jeden, kdyby teoreticky on vyskočil někam nahoru a šel za náma, tak bychom ho teoreticky mohli dostat. Když bych tam hodila maso, takže ho vylákám. Ty seš blbá. asi jako ne, takhle to asi nefunguje. Ale tak kašlem na něj. Víme, že tady takovýhle věci existují, je to pro mě teda novinka, teda docela čumím. Takže cool. A pojďme se teda vrhnout dál. Aby jsme to tady trošičku víc ještě prozkoumali, protože přece jenom nechceme zůstat jenom tady u tohohle, u té věcičky. Takže já jsem tady teda pomalu, ale jistě dělal nějaký mostík na druhou stranu, protože jsem koukal, že na druhé straně je tam jak kdyby nějaký portál. Aha. Nevím, na mapě víš, to vidím. Nevím, co to fakt, že to je nějaký portál, ty vole maky. Začínám se trošku obávat, jako, vidíš to? No, tak počkej. Jako to před náma, jak v tom. No, co to ale jako je? Ale po nás půjde ten piglin, tenhle ten. Okej, okay, zabo. Možná se tady na nás, promiň, to jsem byl já. Cože? Co to je? Respawn anchor. Můžeš to vykopat jenom krumpáčem diamantovým. Nechci to kopat. Vykopej to. Já to nechci kopat. Vykopej to. Já jdu trošku dál, jo, radši. Cože, vážně. Ne, dobře, no, ale to já jsem mega zvědavý, co to bude, já mám připravený meč. Dobře, tak to teda nevím. Nebo jste měl zapálit třeba? Nevím, vzal jsem to, víme, kde to je, takže kdyby náhodou, můžeme to prostě tady hned rovnou asi placenout. Lepší to tam, když to tam není, a co se chce failovat ta věc. Blackstone bulb. Blackstone bulb. Sorry. To jsem byl já. ale nedostaneš z toho vůbec nic? Tak já nevím, posuň tady skeleton, ať nespadneš do lávy. Ježíš, tamhle zase to prasa. No. O doprč, co to tam je? Nevím, má to jak kdyby dvě hlavy, nebo co to je, kurňa? Počkej, zap toho skeletona. Zásuvka. Co to? O, počkej. To, co to po nás hází? Co to je? Co to je, to má pěkně jak prak, ty vole, Straddler se to jmenuje. Ještě jeden hit a je po něm. Mám ho! Jdu ti pomoc. To je jako kdyby to byl prak. A za tebou je ta věcička, co to házelo. Aha, dobře, tak to nic. Co to z něho vypadlo? Bazalt. Že věc k ničemu. Vůbec totálně nechápu, co to bylo za věc. Ale je mega hustý. A teď jsem slyšel nějaký divný zvuk zprava. Já taky. Prase. To je prase, to je v pohodě. Ale znělo to fakt jako hrozně divně, teda ne, že ne, jo? Já mám někde prase tady pod sebou totiž. Tady je něco. Maky, počkej, já tady mám teda to prase, jo, toho bych se teda měl nějak cca, počkej, zbavme se prasete a pak já ti následně něco ukážu, mám takový blbej dojem, že vidím něco v lávě totiž. Jo, tam bylo to, zase ten kostlivec. To není kostlivec. Pojď za mnou. Tady dej shift. Jo, vidím na tý, vypadá to jak dinosaurus na té mapě. Maky, to byl nějaký drak. Píčo, hustý. Co to je? Hustý. Jde se pát dolů? Ne, dolů bych jako nešla, abych do ní střelila, by to vylezlo jenom. Jo takhle, no abysme tady ještě chcípli, viď? Dobře, vytahuju kuši. A jdeme na to? No, jenom do toho střel. A nic se nestalo. Ono je možný, že to musí žít v hlavě. A nebo bude hodnej. To pochybuju, Maky. Jako takový to puťa puťa. Jako dobrý by bylo, kdybych měl takový ty šípy, na to, že můžeš úplně kompletně jakoby mu dát tu visibilitu, že prostě vidíš kompletně co... Je, pozor, pozor, střílej tamhle po nás ty blazové. Víš, že by jako by ho celýho kompletně viděli, jak je to obří a co to ve finále vlastně jako je, že jo. Což bohužel se asi jako ne... Ty vole, to je fakt nějaký dinosaurus, už vylezl ven víc. To je cool. Oh. Pozor, Maky. Třeba bude fakt hodnej. Zapálí tě možná.
A vpravo jsem slyšel taky nějakou věstečko, ty krása, mně se mi fakt nelíbí ty divný zvuky. Hele, jako můžem se jít kouknout ještě níž. Já bych to zkusil, se jenom podívat prostě, že bychom jen takhle stejně nějak dostali tudy. Já tady zkusím nějak teda prokopat, jo. Tam je dole no, fakt jako vedle něho. Já prostě chci, to je jasný. Já se chci prostě podívat, jako pardon, to bude lidi dneska poslední věc, co dneska uděláme v týhletý, v tomto videjku, protože já to prostě potřebuju vidět. Já prostě potřebuju vědět, co to je sakra za dinosaura a jestli si ho můžu ochočit. Což myslím, že asi ne, že jo, ale tak jako nikdy nevíš. Dobře, nedorek se vezmu do ruky, nějak si tady teda uděláme nějaký. No, takový nějaký schůdky, chápem se, tak, počkej tudy. Kde tu udělal divný zvuk? Co ten piglin? Ten piglin jde po mně. Pozor, půjde po tobě Maky, jo, protože jsme ještě po něm, po tom kámošovi, jo, možná to ještě pamatujou. Dobrý. Jak se stala takhle rychle dolů, kurně? Stoupala jsem rychlejš než ty. Zmetku. Dobře, tak je to tady. Počkejte. Co je to sakra za zrůdu? Já jdu blíž, jo? Ahoj. Já jsem se tady obrnila radši. Ša jo? Ha, nic nedělá? Ahoj. Já nevím, co... Jako, nevím, ale mi přijde, že spíš ne, protože celkově v nédru všechno je většinou hrozně zlý, že jo? No právě, že to je výjimka. Mám si udělat k němu, má místo. Má tak nějaký jo, takhle. Ale... Nechceš mi dát všechny tak, věci? Ne, když tak... Si můžeš připravit port, co ty na to? Počkej, a ne, že se portneš ty na mě, jo? No a jak se to píše? Já tu... O, za sebou, sebou prase! Super. Ten mini prase! Ježiši Kriste, ještě... I mini prasátka, už tady na nás útočí lidi, vidíte to sami, tepe šílený. Cipni! Víš, jak maže? Jo. No protože víš, že z něho bude šunka. Maminkou. Bude z něho šunka, dobrý. Tak jo lidi, já jsem připravený, dokonce zase mi tady ten ghast tyho, nějak to trefil, já se na to vykašlu, počkej, já toho ghasta ještě dřív tamhle sejmu, protože mě fakt štve. Ghasta jsem konečně teda zabil, já si dám ještě nějaký jídlo, ať se mi ještě doplní hápka z toho podělanýho ghasta. No a jdu pomalu a jistě k němu, takže hele, tady dáme tak hezky. Mostík? Co seš sakra zač? Furt to nevím. Jak se jmenuje, víš? Leviatan. Ježiš, to zní dost děsivě. Ale ne že Leviatan, ale Laviatan, jakože z lávy. Je, ale... a nemáš sedlo, nechceš na ní dát sedlo? Ty vole, si můžu na něm jezdit. Mám sedlo, mám to zkusit. Jo, ale myslím si, že stejně chcípneš, kdyby ti to šlo, protože vlastně nemáš teďka poťák na to. Ale nic. Na lávu, no škoda. Vůbec nevím teda, co to je za zvíře, teoreticky můžu ještě do něj zaútočit, má 46 HP z 60, tak to zkusím. Dobrý. Ty dobrý zvuky dělá, ty kráso. Ale asi nic. O, nezabíjej ho. Tak nutej nějak. Ne, já tak chci zkusit, co z něj aspoň minimálně vypadne, když teda já to a... možná nedostanu, ale to je jedno. No nedostaneš, ponad... 10 HP, Maky. Tenhle je vrah. Ano, hodný jsem vrah. Hodný zvířátek. 5 hápek, jde má to. No. Spadlo to rovnou do vody, do lávy, takže bohužel jsem to neviděl, ale... Jako... Hrozně by mě to zajímalo, nicméně asi to teda bylo hodný, což je hrozná škoda. Ale je to zajímavé, že existují takovýhle zrůdy. To je fakt mega zajímavý. Rozhodně to není všechno z nédru. Ty se sportla kam? Prosím, já jsem si udělala waypoint a portlo mě to domů. OK. Dobrý, aspoň jsme doma. Já chci říct lidi, tohle to bylo mega zajímavý, v nedru jsme teda takto ještě nebyli, takže rozhodně zajímavý, ale určitě se tam podíváme potom v nějakým dalším díle znova, takže možná i příště, dokovat nebudeme vědět, co s těma drakama, takže asi tak, ale nebojte, na ty draky se chci určitě podívat, protože sorry, tohle to fakt není náhoda, že jsme našli jen tak prostě dvě vejce, to je prostě Maky osud. Musíme si udělat draky. Dobře. Dobrý lidi, doufám, že vám videjko líbilo, pokud máte like. Ježišmarja Maky, já jsem si všimnu, že mám vedle sebe na opasku mám ten, na ty šípy, vidíš to? Jo, máš. To je cool. Takže tak, buď se vám videjko líbilo, ty like, uvidíme se příště zase u Makiny u dalšího dílu. Tak zatím čus. Čus.